Pokračuje Mixer Show na Očku a teď trošku zvážníme, protože s náma ve studiu je plukovník magistr Jakub Fridrich z Národní protidrogové centrály. Řekla jsem to správně? Určitě, hezké odpoledne. Trošku bojím, hezké odpoledne. Plukovníku, dobrý den. První otázka. Dalo by se nějak konkrétně říct, která z těch oblastí nelegálních drog vás teďka zaměstnává nejvíc? Už po dlouhá léta z pohledu práce policie považujeme za nejzávažnější produkci pervitinu na českém území a následný vývoz do zahraničí, nejčastěji do Německa, ale bohužel i do jiných států, převážně západní Evropy, a s tím korespondující narůstání tohoto problému u nás, u našich uživatelů. Dá se říct, kterých oblastí se třeba tohle se jako týká úplně nejvíce? Určitě dá. Česko-německého příhraničí, severozápadních Čech obecně. Aha. Tam, kde sousedíme s Německem, má to nějaké svoje ještě vztahy na Polsko díky lékům, které se dováží odtamtud. Nicméně ty velkoprodukce, ty směřují převážnou většinou svého objemu právě do Německa. Jaká třeba rizika sebou nese ta po domácku dělaná výroba třeba pervitinu? Nebo po domácku, možná i organizovaně, jakákoliv výroba? Těch rizik je celá škála, tak vezmeme ta nejzávažnější, to jsou nějaká obecně zdravotní, protože ten provoz, ve kterém se to vyrábí, tak ten samozřejmě není aseptický, je to prostě konglomerát poměrně agresivních chemikálií, které se dělají v prostředí, které je prostě špinavé, a ten výsledný produkt samozřejmě také není jako, to není žádný festival hygieny. A když si představíte, že si to lidé intravenózně dávají do žíly potom, tak samozřejmě ta rizika zdravotní, ale už při vlastní výrobě a to v jakémkoliv množství, jak malém, tak tedy v tom velkoobjemovém, tak tam dochází k poměrně zásadním chemickým reakcím, takže nejsou zřídkavé požáry nebo výbuchy spojené právě s nelegální výrobou toho pervitinu. Mě osobně by zajímalo, jak by se, říkáte, že těch lidí, co ty drogy vyrábí, je, řekněme, víc a víc. Jak by se měl zachovat člověk, který má tip na někoho, kdo asi pravděpodobně vyrábí drogy? Má to nahlásit nebo ignorovat to, nebo je nějaký způsob, jak se k tomu postavit? Tak já jenom předešlu, já jsem říkal, že čím dál tím víc lidí, kteří mají problémy zdravotní s tím, že ty drogy zneužívají. Tak to je jedna věc. Druhá věc je, že těch lidí, kteří drogy vyrábějí, tak těch je zhruba asi tolik, kolik má policie kapacit na to, aby je odhalovala. Protože my samozřejmě neaspirujeme na to, že ten problém vyřešíme tou represí naši, ale tak to je první část otázky. Druhá část otázky, samozřejmě, jestli si někdo myslí, že drogový problém je problém jakési virtuální hry mezi policií a mezi těmi, kdo páchají tu trestnou činnost, tak tomu tak není. Dotýká se to převážné většiny té společnosti a samozřejmě teprve ve chvíli, až se to dotkne někoho blízkého, tak si uvědomíme, že to problém je, jinak jsme schopni o tom tak akademicky hovořit někde velmi vzletně a liberálně říkat, jak vlastně je to přeci každého věc. Není tomu úplně tak, protože ve chvíli, kdy budete žít v domě, kde se vyrábí, tak jste právě ohroženi nějakými riziky. Je tam zvýšený pohyb osob, které můžou být intoxikované, vaše děti se mohou píchnout u jehlu, mohou se nakazit nějakou hepatitidou, vaše dítě, ve které jste vkládali nějaké naděje, studijní nebo nějaké jiné, tak se vám může zmarnit v důsledku užívání takových látek, takže prostě to, že je to jako otázka vůle jednotlivce, tak to možná na nějakém pustém ostrově. Jasně. A co se s tím dá dělat? Já se osobně myslím, že nám to prostě nesmí být jenom jedno. No. Že nám nesmí být jedno, co dělají naše děti v volném čase, že nám nesmí být jedno, že někde je nějaký byt, kde se pravděpodobně vyrábí, no tak to je akorát cesta do toho, že tam vyeskaluje nějaký problém. My budeme pokračovat v dalším vstupu. My tady máme na odlehčení soutěž. Máme tady krásný balíček od Policie České republiky a ten můžete vyhrát, když jako první odpovíte na docela teda lehkou otázku, bych řekla, co znamená zkratka THC. Ty to třeba víš? Já to teda shodou okolností nevím, Fancy, ale trochu mě děsí, že to víš ty. Ne, já to taky nevím. Každopádně soutěžní formulář na Očko TV 3, 2, 1, teď, tak doufám, že už zodpovídáte, nebo googlujete spíš, doufám, že spíš googlujete. A my tady máme momentálně další SMSku a teďka se připrav, Fancino, protože tady mám pro tebe jednu poklonu. Ahoj, Očko. Vaše slečna moderátorka je moc pěkná. A možná mysleli Nikol, to se nejsem jistý. Nicméně chtěla bych poulího garanta a la familia.
Hostem dnešní Mixer Show, možná trochu netradičně, je pan plukovník Friedrich, se kterým rozebíráme téma drog. Nicméně v té první části rozhovoru jsme se bavili opravdu o těch, řekněme, tvrdých drogách. Mě by teda zajímalo trošku ten pohled, řekněme, i na marihuanu, která, řekl bych, už je tak jako ve společnosti taková více možná otevřená. Nebo když to řeknu já úplně upřímně, znám spíš lidi, kteří po marihuaně jedí a něčemu se smějou. Jsou taky jako škodlivě, jako nebezpečný, nebo jak vy osobně koukáte na tu toleranci vůči marihuaně? Já jsem strašně opatrný v hodnocení zdravotních rizik a odlišnosti zdravotních rizik mezi jednotlivými drogami. Samozřejmě to, že některá droga má vyšší zdravotní rizika, některá nižší, neznamená, že ta s nižšími zdravotními riziky nemá žádná. Pokud si vezmu za berličku nějaký zdravotní data, tak v celé Evropě druhou nejčastější skupinou lidí, kteří žádají o léčbu, intervenci nebo nějakou terapii, tak jsou právě intenzivní uživatelé vysokopotentního konopí. To je marihuany, jak o ní mluvíte. To je ta zdravotní záležitost. To, o čem se moc nemluví, jsou věci sociální. To jsou věci, které se dotýkají toho, že ten člověk se desocializuje. Byť po nějakou míru v době intenzivního užívání, právě třeba ne úplně v dospělosti, a tím přivádí do smrti takový mentální nebo psychický celý svoje okolí. A to je něco, co prostě nemůžeme pomíjet. To prostě není, jako to prostě není jedno. No a druhá strana, ta, která je mi vlastnější, tak samozřejmě jsou organizované mezinárodní zločinecké skupiny, které s tou trávou obchodují. Uvědomte si, že okolo 60-65 tisíc českých korun velkoobchodně se platí za jedno kilo marihuany. Pokud to vyvezete mimo území České republiky, za to dostanete třeba až 4x tolik. Takže okolo toho se točí obrovský marketingový biznis zase, co se týká technologií pro pěstování rostlin pod umělým osvětlením. A já si dovolím říct, že nevidím jediný důvod, proč bychom si do toho balíčku legálních drog, které tady máme, to znamená alkohol a tabák, který nám způsobuje obrovské společenské náklady, za prvé s vymáháním práva, za druhé s nějakými zdravotními dopady, přidávali nějaký třetí. Až mi někdo vysvětlí, jak zamezíme tomu, aby se nám nedospěli dostávali k alkoholu a k tabáku, tak určitě s ním budu ve vážnu diskutovat o nějakých dalších ambicích. Nicméně, teďka zkusím ještě odlehčit, jsem si teďka chtěl koupit salát, ano, jako nějaký pochoutkovej, a ten měl třeba 8 Eček v sobě. A teď mě to jako řekněte, že když by se to jako dalo na ty misky vah, jo, ty Ečka, ty zdravotní jakoby rizika oproti teda nějaký jakoby lehký droze, není to teda jako potom jako možná zakázat i něco takového? Jako, nebo... Psychoaktivní potenciál té látky, tam se celkem na tom shodneme. Doby, kdy se nám závislostní odborníci smáli právě s tímhle argumentem a říkali, co je marihuana proti heroinu, teď to nemá žádný závislostní potenciál. To říkali přesně do té doby, než Světová zdravotnická organizace to definovala jako diagnózu, protože vzniká jakási závislost. Potom je potřeba si uvědomit, že není marihuana co do druhu a od druhdy jako jedna jako druhá. A zejména takové to ujíždění na intenzivním užívání vysokopotentního skanku jako je věc, která prostě věru zdraví neprospívá. Děkujeme za odpověď. Je asi bezpředmětný se vás ptát, třeba jestli jste někdy nějakou drogu zkusil? Já se tím nechlubím, ale z těch zakázaných jsem žádnou neskusil. Já si celkem myslím, že jsem se pohyboval ve společnosti, kde to nebylo zvykem a nebylo to in, zřejmě. No, to mě už to stačí. Já také, pochopitelně i takovéto témata je zkrátka potřeba rozebírat nebo minimálně se nad nimi občas zamyslet. Ještě bych se zeptala třeba na tu nejúčinnější prevenci, podle vás. Já na to odpovím jednoznačně. Smysluplně strávený volný čas například vzor. Vždycky nějaký odpovědný dospělý, který tvoří nějaký normální vzor, hodnotový, trávení volného času, pokud je vedle toho člověka třeba ve starším školním věku nebo v adolescenci, tak to je ideální věc. Ale ještě, že tady jsme ve volném čase. No. Musíme si ještě říct výherce, když máme... Řekneme. Já jsem úplně chtěl úplně, tak jsem si úplně uvědomil, říkám si, myslíte si, že Lukáš Krpálek teďka někdy kouří marihuanu? Asi ne. Takže přátelé, správnou odpověď na to, co znamená THC, věděl Zdeněk Palák a získává tedy tímto tuto sadu pěknou od Policie České republiky. My gratulujeme. Ano, a co to teda znamená přesně, THC? Tetrahydrokanabinol je to psychoaktivní látka, která v našem legislativním prostředí určuje právě tu hranici. Její obsah
v těch rostlinách konopí určuje tu protiprávnost nakládání s touhle látkou nebo naopak právě tu legalitu. Super. My moc děkujeme za rozhovor, že jste tady s náma ve studiu, byl hodně štěstí. Já moc děkuji za pozvání, jak se vám daří. Děkujeme. Děkujeme moc. Před námi je další písnička, zdravím, chtěla bych zahrát Chainsmokers pro všechny, kteří se doma nudí a jdou dnes večer na noční a pro moji nejlepší kámošku. Děkuju moc, bez podpisu, takže třeba Adela.